teďka si uděláme patch notes. Na tomhle tom kanále to dělám víceméně pravidelně, vy co to nevíte, rozebírám změny, které přijdou do hry. Pokud hrajete lolko, tak vás to asi zajímá, takže doporučuji zůstat, abyste věděli. Ale prvně se chci podívat na tady tyhle ty změny a na tady tyhle ty věci, které se teď budou dít. A teďka vidíte jednoho velkého Nocturna přes celou obrazovku a to bude tak dlouho, dokud se mi nepodaří tohleto fixnout. Nocturne z másla. Jde Nocturne a Nocturne s máslem povídá. Nocturne, můžu jet s tebou. Funguj! Přičemž Nocturne odpoví, jo, můžeš. Takže jde Nocturne. Ej, to fakt nefunguje, kámo. Nocturne s máslem a potká Nocturna s máslem se salámem. A Nocturne s máslem se salámem povídá. Nocturne. Nocturne s máslem můžu jet s váma. Přičemž Nocturne. Nocturne s máslem odpoví, jo, můžeš. Ne, tak prostě se mi to nenašte ten obraz. Nocturne s máslem, Nocturne s máslem se salámem a potká Telma. A Telma povídá, Nocturne, Nocturne s máslem, Nocturne s máslem se salámem můžu jet s váma. Přičemž Nocturne s máslem. Já jsem si to jenom snažím rozjet tu... Nocturne s máslem se salámem obrazovky. Odpoví Rapetime Darkness. Jinak, by the way, pokud nevíte, co je tohleto za video, tak tohle je video, který udělal můj ožralý a zhulený kamarád před v roce 2014, takže před 4 rokama. Když přišel domů a prostě se rozhodl, že udělá Nocturne s máslem se salámem, takže vám posílám odkaz na YouTube, můžete si to klidně pouštět pořád okola. Nice. Dobrý, ono to někdy trvá, než se to chytí. Takže, patch notes 8.22. Welcome to the last patch before pre-season. Jak krásný. Máme poslední patch předtím, než bude pre-season. Další patch je už před pre-seasonem. Takže, prvně si pojďme říct něco o Akali. Akali je champion. Je to assassin. Je to assassin, který má kurevský damage. Je to assassin, který má kurevský damage a stealth. Je to assassin, který má kurevský damage a stealth, který funguje i na věže. Je to assassin, který má kurevský damage, stealth, který funguje i na věže a 3 skoky. Už jenom jak to říkám, tak to asi musí znít docela ostře. A musí to znít docela nebezpečně. A Akali taky je jeden z nejnebezpečnějších championů v této hře, takže... I přesto, že má hodně malej win rate, tak je způsobený hlavně tím, že Akali není úplně tak jednoduchý hrdina, jako je třeba Zlahar. A tím pádem její win rate je prostě v solo queue hrozně nízko. Hnedka se to ukážeme. Už se spravil, víceméně tím, jak se hráči učí hrát Akali, tak je to lepší a lepší. Ale pořád to není žádný zázrak. Tohleto, co teďka vidíte, jsou win ratey, dlouhodobý win ratey, nebo za posledních 7 dní. Necháme zaplay posledních 7 dní. Akali najdem podle mě někde tady. Akali, dobře, Ryze je úplně jiný level. Ryze je tak těžký hrdina s Azirem, že tenhle ten win rate oni budou mít pořád. Když se ptáte, který champion je nejtěžší, tak tady máte na spodku téhle tabulky se nachází jenom těžcí hrdinové, anebo takhle. Pokud se ti hrdinové hrajou kompetitivně v turnajích, tak to znamená, že jsou těžcí. A proto mají nízký win rate, protože casual hráči, kteří nehrajou profi, je nezvládnou zahrát správně. Pokud jsou tady čempioni, kteří se nehrajou kompetitivně, jako je například Nunu, tak je to kurva jenom kvůli tomu, že jsou prostě slabí. Nunu je prostě jenom slabý. Galio třeba není slabý. Galio dostal nerfy, který ho ovlivnili v solo queue, ale kompetitivně je pořád braný jako jeden z nejsilnějších piků. Trundle je slabý. Tahmkench dostal nerfy, kompetitivně se dá hrát, ale je to výjimka. Tahmkench není ani nějak extra těžkej a spíš jde o to, že přináší určitou utilitu pro dobrý marksmeny, ale pro špatný marksmeny už tolik ne a tím pádem tenhle winrate má zaslouženě. Ornn dostal nerfy, Ezreal dostal rework a spoustu hráčů ho nehraje správně, když slyšel jsem, že je velmi dobrý. Kalista je úplně v prdeli, Lee Sin taky těžký champ, tady máš... Prostě ty těžší hrdiny. Navíc tahle statistika jenom za 7 dní. Když přepneme na 8.21 patch, tak se nám to ještě trochu vytří. Víceméně tady zůstávají ti stejní čempové, ale malinko se popřeházeli někde pořadí. Třeba můžete vidět, že nám zmizel z té spodní části Jace, který prostě minulý týden evidentně hodně prohrával. Podíváme se, kde je. Je tady.
Jinak je normálně o 2% má větší win rate, běž. No ale takhle si prostě vedou čempioni v League of Legends. A Akali má 47,8% win rate. Ano, vy pozornější z vás a vy géniové přes matematiku jste si už rychle dokázali přes jednoduchý vzoreček spočítat, že 47% je méně než 50. Gratuluju. Tím pádem víte, že se prostě Akali moc nevyplatí hrát, protože má podpoloviční win rate. Což je špatně, protože polovinu her bys měl vyhrát a polovinu her bys měl prohrát, tak aby ten champion vlastně držel určitou linii. No, abych na to navázal. Je těžký balancovat hrdinu, který si zasloužil v každé profesionální hře, téměř v každé profesionální hře, pick anebo ban, což Akali je. Akali je v každé profesionální hře buď to picknutá nebo zabanovaná. A tím pádem si Riotiáci musí trochu trhat hlavu. Říkají si, ty vole, je tady Pepík, Pepíkovi je 13, když mamka je zrovna v kuchyni, tak si na tady nějaká zapne lolko. Mamka mu teda ti počítačové zakazuje, ale když si toho nevšimne, jako možná neodpojí router. A Pepík hrozně rád hraje Akali. Navíc se vsadil s Frantou a vyhrál skina, takže má skina na Akali. A chce tu Akali hrát. Že železná 4 to, nebo bronzová 3 to nikoho nezajímá. On si myslí, že je dobrý a on chce za to Akali vyhrávat. A když mu sáhneš na jeho čempiona, tak půjde ještě níž. Nejde jít níž než je železná 4, ale pokud je v tom bronzu, může příští sezónu dropnout třeba do železné. A tím pádem Pepík by byl takzvaně PvP, známý to pojem tady, pěkně v prdeli, kdyby mu nerfli a Akali, kterou už tak hraje špatně, ale aspoň je hraje a má s ní 50% win rate. Chápeš? Většina hráčů, kteří hrajou LoLko, jsou prostě strašně špatní. Ale jako strašně špatní. Prostě fakt jako 90%. Já nevím, jak jsou ty procenta, ale já myslím, že nad gold, že už v gold elu je pár procent hráčů víceméně. To znamená, že my tady mluvíme o silver, bronze a příští rok železná 4 hráči. A tím pádem je naprosto pochopitelný, že se musí balancovat hra tak, aby kompetitivně byla přijatelná, ale zároveň aby neskazila požitek špatným hráčům. Protože špatní hráči už teď s Akali moc nevyhrávají. Dobří hráči s ní ale vyhrávají. A tudíž ten balance celý, který se děje, je prostě tak hrozně opatrný. Pojďme se na něj podívat ještě jednou. Ten balance je víceméně na to, co ona nejvíc, ale nejvíc abuzuje. A to je její Twilight Shroud. Akali, přestože je asasin, tak je jeden z mála asasinů, který je takzvaně lane bully. Vy, co jste chodili na základku, určitě víte, co je bully. To jste dávali tomu chudákovi klukovi, který měl všechny úkoly a sešity a brali jste mu pastelky. Šikana. Ano, přesně tak. Ten champion, jakože doslova, spamuje ten Twilight Shroud v podstatě kdykoliv, když chce jít do tradu, takže nemáš jak moc se bránit. Všichni to znáte, pokud hrajete mid lane nebo top lane a hráli jste proti Akali, víte, že i když trefíte třeba dobře skillshot, ona si prostě pod sebe hodí Shroud a vy nemáte jak targetnout a tím pádem vás prostě outtradne. To by nebyl ani takový problém, protože se to je součástí jejího kitu, to je schválně. Co je daleko větší, jakože daleko větší, je to, že ona ten Shroud má furt, jakože furt. Vydržte, já najdu, jak to teďka League of Leguan, lížeš Credence, Akali. Tady si přihodíme ještě Akali. Podíváme se schválně, na jak dlouho trvá ten Twilight Shroud. Což tady přesně není napsaný, super, děkuju. A to někde vidíte? Ne, tady tu base duration, vidíte, super, to je přesně ono. Víceméně, ona si na base duration zaleze do stolu. A navíc si to stojí jenom restores a energy restore. Rito vole, opravte si věci na interneti. Akali. Alinka, Kalinka, Kalinka Maja. Tady. Takže cooldown 21 vteřin je teda po tom nerfu, který dostává víceméně teď. Bylo to 17. A base duration 5 vteřin z začátku. Nicméně ona to může prodlužovat o další 0,5. A to může udělat 6. Takže 6x 0,5 to jsou další 3 vteřiny. To znamená, že vem si, že ona z začátku na to má cooldown a to má na ranku 1. Tak na to má cooldown 17 vteřin a 8 vteřin z toho je ve steltu. Prostě 8 vteřin ze 17 je ve steltu. To je skoro polovina. Blbě to počítáš. Já myslím, že se jí načítá ten cooldown už v moment, kdy to má procnutý. Ale když nad tím tak přemýšlím, tak máš možná pravdu. Že bych tady měl hovna celou dobu? Ty vole, já nevím. Načítá se jí ten cooldown, když už je v tom steltu, nebo ne? Nenačítá. Sorry. Ok, takže celou dobu melu sračku. Dámy a pánové, omluvte můj kokotismus. Tak a teď pojďme zpátky. Nicméně pointa zůstává úplně stejná, akorát se budeme bavit o jiných číslech. Mně to připadalo nějaký strašně broken, když jsem o tom tak mluvil, tohle to dává větší smysl. Bude příjemný. Neboj se Petře, já to vystřihnu LUL. Ne, děkuji Rexíčku, jsi můj oblíbený stříhač. Oh, whatever. Hej, princip zůstává úplně stejný, jenom jsem říkal špatný čísla. Princip je stejný. Ty prostě strávíš tolik času ve steltu.
a ten šraut si měl tak rychle zpátky, že víceméně nemusel jsi moc přemýšlet nad tím, jakým způsobem to použiješ. Chápeš? Prostě jsi to použil a za chvilku jsi to měl znova. A každá vteřina navíc jenom zvyšuje riziko, že dostaneš gank a že prostě na to zemřeš. Takže tohleto, ono se to nezdá, ale 4 vteřiny na ten šraut jsou velký nerv. Ale jako velký nerv. Tohleto je velký laning face nerv. Ona už nebude takový lane bully. Víceméně, lidi se stěžují, že nerf nákali jenom tady tohle, že je to málo, že jí sebrali 15 damage sůčka. Ano, to jí sice sebrali 15 damage sůčka a ještě jí ho potom vrátili v lateu, ale 15 damage v late game není tolik, že jo, to nehraje tak velkou roli. V early game se to projeví víc, to za prvé. A za druhé, jde o tady tohleto. Tohleto je prostě velký problém pro Akali. Tohleto je velký problém pro Akali. 4 vteřiny jsou hodně. Říkejte si, co chcete, to je fakt hodně. A já si myslím, že Akali pořád bude dobrá. Ale její win rate ještě dropne. A kompetitivně se teďka bude daleko líp trestat za její chyby. Takže tak. Jsou i jiný způsoby, jak by šla nerfnout a určitě by šla nerfnout ještě víc. Ale ty nemůžeš nerfovat čempa, který je s win ratem prostě tady. Ty ho nemůžeš nerfovat už víc. Sebrat mu 4 vteřiny na další stealth je už samo o sobě velký trest. Mám takový pocit, že zrovna já, jakožto hráč, který nehraje úplně nejvíc clean, tak na to budu hrozně trpět. Že budu furt umírat a budu mít třeba 2-3 vteřiny do stealthu. Fiora je další champion, který se nám objevuje v patch notes. Small improvement. To je jenom, koukám, změna pro to, aby Fiora hráči měli jednodušší to procování. Jo, je to Vital. Měli jednodušší procování těch Vitalů na správný target, který mají označený Jarkem. Tohle to není žádná zásadní změna, ale Fiora hráčům tohle to pomůže, aby se jejich champion hrál trochu líp. Není to buff, teda je to buff, ale není to buff jakože na staty, je to buff pro prostě gameplay té Fiory. Má tam ještě nižší prioritu, že se dívá na targety, který mají málo životů. Prostě je to jenom změna, jako kdyby změna v prioritě toho kvéčka, na koho se bude Vitale pasivka, ok, I see. Jo, to si myslím, že je docela ready. To si myslím, že je ready tahle ta změna. To není žádný zásadní, o to ani nemusíme probírat. Já ani nejsem Fiora hráč, takže upřímně nevím, jak ta interakce prostě probíhala doposud. Ani nevím, jak má poskládaný ty priority. Ale chápu. To kvéčko teďka prioritizuje target, na kterým máš účko. To je ve zkratce všechno. Tady to máš napsaný. Že je divný, že když na někoho použiješ účko a pak dáš kvéčko mezi třeba 3 hráče, takže prostě to fokusne jako jinýho. Mělo by to fokusnout toho hráče, na který máš účko. S tím souhlasím, to se taky teď bude dít. To tam taky teďka bude v té hře. Ok, bug fix u Jhina, tam si nemyslím, že musíme nějak to rozebírat. Je tady ten Hail of Blades. Říkejte tomu, jak chcete, bug fix, nerf, cokoliv. Důležitý je, že prostě se hraje zase Fleet Footwork na Jhina, což je runa, která se tam měla hrát od začátku. LeBlanc a konečně nerf na LeBlanc. 10 damage. 10. Aha. Spíš jde o tady tenhle ten text. Oni tady píšou, že LeBlanc teďka nechtějí víc nerfovat, protože to vypadá, že budou... Já nevím, jestli je to troll nebo ne. Oni píšou, že ji tady nechtějí moc nerfovat kvůli tomu, že dají jejím soupeřům, což znamená asi všem ostatním keryčkám, což by měli dávat i, že zkrátka přibydou rezistence evidentně. Takže čempové jako LeBlanc budou asi nepřímo nerfnutí. Ale těžko říct, ale teď je to prostě jenom 10 damage. Takže jako nic. Teď je to jako nic. Ale píšou, že v dalším patchi bude nepřímo nerfnutá. Takže uvidíme. Zatím nemůžeme soudit, protože nevidíme, tenhle patch je docela malej, jako upřímně, on to za stolik nezmění. E cooldown decreased, damage increased early. Pro Maokai, sampling toes. Koukám na to. Chtějí za každou cenu dostat Maokai zpátky do hry, což vůbec nevím proč teda. Je to prostě buff jenom na Ečko, tak aby tím hlavně v pozdějších fázích dával větší poškození, protože v early game to Ečko víceméně stemaxuješ jako poslední, pokud vím, a... Nějakým způsobem tě to úplně nevzrušuje. Cooldown v 1 vteřinu. Really? To je jako... Tahle změna je úplně minimální. Maokai hráče asi potěší, ale Maokai hráči... Nevím, proč by někdo hrál... Existuje vůbec nějaký Maokai hráč, jakože halo? Hraje někdo Maokai? Kdyby hrál Maokai? Proč by někdo hrál Maokai? To je prostě správná otázka, že jo? To jako není zábavný hrdina, že jo, v první řadě. Tím začněme, takže... To, že mu buffneš cooldown na okurku a ještě mu tam přidáš 1% damage, tak je takový jako... Třeba to někomu udělá radost. Nunu a Villamp. AD increased. Q heal from champst. Champst. Champs increased. Base staty. To je ten damage.
4 attack damage nahoru. Vy se teď možná smějete, ale ono pro ten clear té jungle a pro ty potyčky s těma ostatníma junglerama jsou i třeba 4 damage docela dobrý. Jako to je, to je půlka Doran Blade v podstatě. Jo, ono se to nezdá, ono ti to něco dá, takže v tomhle případě, i když on nemá vyloženě z base AD žádný přepočty, pokud vím, tak pro ně je to trochu menší buff, než by to byl třeba například pro champ jako je Zed, ale pořád je to prostě změna, která mu trochu pomůže, takže proč ne? Proč ne v tomhletom případě? Consume tedy dostává buff. To je obrovský buff. To je obrovský buff. Ale jako šílený. Z 37 na 60. Ze 127 na 204. Z 5% na 8%. Nevím, asi takhle. Prostě mezi tím někde v Riotu. Tak co, Pepo, děláš na novém patchi? Jo, jasně, dělám tam. A co, už snerfnul tu Leblanc? No, jako jo, no. A nevěděl jsem, jestli jí mám sebrat 5 nebo 10 damage, ale řekl jsem jí, že jí nakonec vezmu těch 10, ty vole. Protože je hrozně broken. To si udělal dobře. A není to velký nerf. Možná to snížím ještě na 7, ale zatím necháme těch 10. A co ten Nunu už dobafnul? Jo, dal jsem mu dvojnásobný damage a healing do kvéčka. Je to teda jenom healing, ne damage, ale holy shit, to je obrovský buff. To je fakt obrovský buff. Jako on je nerfnutej v tom. On je nerfnutej v tom healování versus jako non-champs z těch minionů. Že tady je build 200% a tady má 125. Jenomže tohle to jako doslova znamená, že on když potká teďka enemy junglera v early game, tak si prostě kousne jako zalítí ho tam pomalu. To bude úplně insane teď. Hej kámo, to bude úplně insane. Zapni solo queue a jdi trénovat Ludens Nuna. Slyšíš? Zapni solo queue a jdi trénovat AP Ludens Nunu. Protože tohleto je insane. To je hrozně moc. Já jsem strašně zvědavý, co to s ním udělá. Ale podle mě, když tam máš ten přepočet 0,5, ne 0,3, tak ty jako doslova postavíš Ludens. Naběhneš někam, když budeš mít level 9, což budeš mít zhruba Ludens, co tak vychází. To znamená, že budeš dávat prostě nějaký base damage tím kvéčkem, plus nějaký bonus damage tím kvéčkem, to nebude zas tak šílený. Ale ty se healneš třeba za... Ty se healneš třeba za 3 kila. Jedním kvéčkem. Do hráče. Ty se healneš třeba za 3 kilčák nic. Jak nic. Akorát teda nevím, jestli se víc vyplatí teď kupovat, protože tady máš bonus HP. Jestli nevyplatí to hrát pořád jako přes tanka, ale tohle to je hodně lákavý jako. Tohle to je hodně lákavý AP buff, jako fakt obrovský. Z minionu se nelakněte, se budete healovat míň, jako o dost. Z minionu teďka to kvéčko už nebude fungovat tak dobře. Ale to je úplně jedno, protože potkáš jenom junglera, kousneš se a budeš mít plný životy. Nunu má obrovský problémy a pokud tohle je cesta, jak ho chtějí buffovat, tak OK. Ale já se bojím, že tohle je moc. Já se bojím, že tohle je moc. Že Nunu furt bude mít ty stejný problémy, který měl, s rozdílem, že teď nepůjde zabít. Chápeš? Že to bude jenom otravnější proti němu hrát. Že všechno, co se stane, je, že bude prostě víc otravnej. Ale uvidíme. Ale tohle to fakt vypadá děsivě. Tohle to fakt vypadá děsivě. Z mýho pohledu, jako z midlanera, když vidím, že prostě chunknu Nunu na pár životů, flashnu ho, že ho dorazím, a on je kousne a healne se za 300 v early game, tak mě to prostě děsí, jako. Fakt mě to děsí. Stejně, value unchanged. Tady je base heal. Tady je base heal, ale snížený, tak já tomu teda nerozumím. Och, I see. To je, ježiš, já jsem debil. Máš pravdu, on se bude healovat dokonce z kempu stejně. Už to chápu. On se jenom zvýšil základ. Takže naopak. Pro něj to znamená, že se sice healuje stejně, ale víceméně tohle, že jo. Víceméně to. Děkuji, Sotre, máš pravdu. Healing teda zůstane z kempu stejný a z hráčů bude dvojnásobný. Pamatujte si to tak, že prostě healing, když kousneš do hráčů za Nunuho, bude dvojnásobný. Dobrý, jdeme na Pikeho. Italský pekař Pike se nám nějakou chvíli neukázal ve hře. Kompetitivně.
A nás samozřejmě zajímá, proč. Přichází tady dost změn, koukám, na vybalancování. Greyhalty už nadále neskalují s maximálními životema, ale skalujou s off-AD. W movement speed snížen, skaluje s letalitou místo AD. E-stun skaluje s letalitou místo ranku. R skaluje s letalitou. Udělali právě prvního, oficiálně prvního lethality hrdinu. Jako oni teď doslova vytvořili čempiona, který má předepsané... Ježiš, to jsou kokoti. Tak jo, hele, vysvětlím vám. Proč? Proč furt stejný chyby dokola? Proč to děláš, když to stejně za chvilku zase změníš? Proč tomu dáváte nesmyslný rework, když ho stejně za chvilku zase celý předěláte? Ježíš Maria, come on. No tak, plus, vysvětlím. Kolik je ve hře letality itemů? Spočítejme je na prstech, prosím. Ani nemusíš umět hrát Jhina, protože i Jhin umí počítat do víc než 3. Jhin umí napočítat do 4, ale letality itemy máme jenom 3. Co to znamená? Co to znamená? Jaký itemy asi bude muset kupovat Jhin, teda Jhin Pike? Jakože... Fakt děláš hru, kde máš 180 hrdinů, mnoho kombinací. To je právě to. Ty jako doslova vytváříš prostředí pro hrdinu. Máš 100, já nevím, 50, 60, 70 hrdinů, já ani nevím kolik. Máš prostě desítky itemů, máš různý game mody, mapy, snažíš se udělat tu hru různě. Přidáváš různé možnosti přes summoner spely, unsealed spellbook, aby si každý mohl změnit spely během hry. Přidáváš runy, měníš runy, tak aby každý si mohl vybrat svůj strom. Aby si vybral, jestli chceš hrát Championa s Aery, jestli ho chceš hrát s Kometou, jestli ho chceš hrát s Electrocutem. Můžeš si vybrat na top lane, jestli budeš hrát Grasp of Undying, jestli budeš hrát Aftershock. Chápeš to? Tohle je lolko, že ty si vybereš čempa a vybereš si, jak ho budeš hrát. Vybereš si, jakou runu budeš hrát, jestli budeš hrát defenzivně nebo ofenzivně, budeš hrát, jaký itemy chceš, jestli tanka, nebo agresivně, jestli attack speed, nebo AP. Tohle to se snažíš vytvořit jako game developer pro hru, tak aby hráč měl miliony možností. A i když všichni víme, a bylo to stejné jako s talent stromama ve WoWku, to se přesně stalo ve WoWku, že každá klása předem už měla předem udělaný talent strom, který byl prostě nejlepší a který víceméně všichni používali. Většinou to tak bylo. Ale víceméně v tenhle ten moment jako oni forsují Pajka stavět jenom 3 stejný itemy. Jakože doslova. On prostě může postavit dobře nějaký GA, aby byl v pohodě. Musí kupovat supportící item, protože je support. Ale jako máš Ghostblade, Duskblade a Edge of Night. A on nemůže si vybrat, co jinýho bude kupovat, protože jinak mu neskalují spely. To není zábava. To není zábava, když si nemůžeš vybrat, co chceš koupit. Aspoň ten pocit toho, že víš, že můžeš postavit něco jiného, než jsou 3 itemy, je prostě super. Nový itemy budou, ale tak dobře, tak ať tu změnu udělají, až ty itemy budou. A ne teď. Já hrát Pajka, jak jsem úplně tilted z tohohle. Jako předtím jsi mohl aspoň postavit třeba ten Black Cleaver a mohl jsi to stavit jak chtěl, mohl stavit klidně full tanka, bylo ti to jedno. A teďka, aby ti scalovali spely, tak musíš kupovat jeden ze 3 itemů, anebo všechny 3. To je prostě hrozně špatně. Když pokud přidají alespoň další 3 letality itemy, další 3, tak je to OK. A beru to zpátky. Teda respektive oni to napraví, jakože to už nemusím brát zpátky, protože situace bude jiná. Ale v tenhle ten moment jsou v LoLku 3 itemy, 3 letality itemy a ty nutíš support hráče, který hraje hrozně specifickýho hrdinu, kupovat tyhle 3 itemy, i když s tím nesouhlasí. Nevím, já prostě si myslím, že by se vždycky hráčům měl nechávat otevřený co největší pole působnosti, dávat jim možnost to hrát jinak, že by se měli hledat příležitosti, jak Pajka naopak zvednout v ostatních buildech, jak dát možnost hrát Pajka trochu víc tanky, anebo jak hrát Pajka hrozně agresivně a odměnit ho za to, že kupuje letalitu, ale ne ho do toho nutit. To se mi prostě nelíbí, s tím prostě nemůžu souhlasit. Ale uvidíme. Uvidíme, jaký přijdou itemy. Víceméně ty změny tady přichází na úplně každý spell, tak aby víceméně každý spell byl buffnutý letalitou. Kromě teda té pasivky jako takové.
ta víceméně tady teďka scaluje, s čím scaluje? Předtím to bylo ty Greyhelty, víceméně to doplňování životů, byly za attack damage. Na ten moment je to taky za attack damage, ale už to není za kilo. A má to cap. A předtím to mě opade. Nevermind, je to víceméně takový malý buff. Pokud už předtím jel full letality, tak je to buff nebo nerf? Je to buff. Pokud jedeš full letality, tak je to prostě buff. To všichni víme. A to jako nutně nevadí, ale mě prostě mrzí, že mu fakt neotevřou víc prostoru přemýšlet nad tou hrou. Já vím, že oni tady chtějí udělat high risk, high reward. Oni to jako argumentují jako, že ale bych chtěla pajka, aby byl asasín. Ano, ale i když hraješ Zeda, tak hraješ asasína. A říká někdo, že musíš kupovat tři letality i tebe. Ne, neříká. Budeš kupovat aspoň dva z nich? Ano, nejspíš budeš, protože jsou to nejlepší nákup. Ale hele, já si můžu zahrát Zeda na top lane a můžu si na něj postavit Black Cleaver, Stormraiser a budu si na něj hrát Phantom Dancer a budu si ho hrát takhle. Jste tak jako LL Stylish, když se rozhodne, že si koupí Triforce, tak si na Zeda prostě kupuje Triforce. A nikdo nám nemůže říct, tak a teďka seš k hovnu, protože máš Triforce. Ne, prostě máš, seš třeba trochu slabší, je to jiný build a hraje se to jinak. Ale hlavně, hraje se to jinak. Vytváříš jiný prostředí, hráči na tom stejným championovi. To se nestane, pokud musíš kupovat ty stejný itemy furt dokola. Uvidíme, no. Pokud nepřidají víc letality itemů, tak to prostě bude neskutečná nuda a zase to vrátí zpátky, podle mě. A pokud přidají víc letality itemů, tak jak už někdo psal v chatu, tak to může hodně buffnout ostatní asasiny. Protože jestli přijde hodně letality itemů, tak tady může běhat Z s pěti letality itemama, který ti bude dávat true damage na každý shuriken, který hodí. To chceš? Nechceš. Trundle, ok. Base damage, buffnutej pro late game, není úplně nutně špatně, attack damage rate. Trundlovy buffy pro late game, který ho z začátku neudělají o nic silnější. Jeho největší problém a jeho největší nerfy na Ečku, tím pádem Trundle zůstane mrtvej, tak jak je mrtvej, bude mrtvej i dál. Tenhle ten buff absolutně Trundlovi nepomůže. Viktor, Siphon Power. Wow. Viktor je asi jedno z největších lane ballet championů, který je ve hře na top lane kvůli Kvéčku. A oni ho buff. Teda ne, není to buff, ale není to ani nerf, jako. Je to úplně stejný ten Viktor. Ty sice ztrácíš, tady já nevím, 5 z base damage, tady ztrácíš 10, tady ztrácíš 15 a tady ztrácíš 20, jenomže máš o něco málo větší přepočet z ability poweru. Tudíž se dá předpokládat, že Viktorovi tohleto sebere úplně tak strašně směšně málo, že je to víceméně stejný, jako to bylo předtím. Takže Kvéčko u Viktora zůstává stejný. Nic se nemění, bude to vycházet úplně stejně. Budeš mít třeba minus 3 damage. Wow. Můžeš se chytit z LeBlanc a jít do prdele. Která má minus 10 damage na Včku. Minus 10. 10. Vole, to jsou nerfy. To jsou fakt nerfy. Je to úplně jedno. Tady přichází první nerf. Buffli právě do prdele, kurva, Viktora? Protože já jsem docela přesvědčený, že tohle je buff. Prostě, oni se mu snaží nerfnout early game, aby ho buffli do late game, aby všichni přestali hrát Viktora safe a scalovat do late. Oni to tady někde určitě budou psát. Že mu chtějí dát prostě víc defenzívy a že ho chtějí hrát na late game. Jenomže když sebereš někomu 20 damage z účka, když mu sebereš 20 damage účka, tak to není nerf do late game. On je to zatyk, ten damage. Takže v tomhletom případě se dá předpokládat, že když nestavíš ability power, tak prostě budeš slabší. A když ability power stavíš, tak budeš ze začátku stejně silný a v lateu budeš ještě silnější. A tady jde o to, že ano, top lane Viktor byl teď možná problém. Možná dělal nějaký problémy a možná byl teď hrozně silný. A třeba se to kvůli tomuhle nebude hrát tolik. Jenomže my jsme viděli, že Viktor se začíná hrát i na midlane. My jsme viděli, že Viktor na midlane už je zase docela dobrá věc. A tím pádem já se ptám, nebude tohle to prostě návrat Viktora? Protože já si myslím, že tohle je dobrý pro Viktora.
Ano, overall je to malá změna, která trošku asi pomůže. Je to prostě nerf na tank Viktora pro early game a je to buff pro AP Viktora v late game, ale já myslím, že late game měl Viktor už tak strašně silnou, že stačil jenom ten nerf na to early game a nebyl potřeba podle mě mu to někde vracet, anebo když mu to vracet, tak mu to vracet v utilitě, nevracet mu to v damage. Proč mu zvedají přepočty? 0,7 je strašně moc. 0,7 je strašně moc a oni mu to vezmou na 0,8,5. Yoshimek is ADC, přítele, děkuji ti moc krát. Zdravím tě, kámo. A zároveň tady ještě děkuji za jeden subscribe, který přistál. Medla.cz, díky za dvou měsíce. Jdeme se podívat na ty runy. Ten movement speed byl problém. Ano, souhlasím, tam prostě ta utilita je ten problém. Já si nemyslím, že ten damage je problém. Já vím, že nechtějí, aby se Viktor hrál do tanka, ale oni to tady píšou. Že prostě chtějí ho změnit, prostě, aby nebyl survivability, že jo? Teda, aby stavil do toho jako přežívání, než do ofenzívy, aby prostě byl high risk, high reward, takzvaně. Stejně jako ty změny byly tam předtím. Time Warp Tronic. Tonic. Dal bych si tonic. Tak jo, dalo se měnit poušny. Konečně. Tahle ta runa mě hrozně dlouho srala, upřímně. A jsem hodně zvědavý, jak teďka bude fungovat nově. Takže je oddělaný to, že tvoje elixíry přetrvávají dlouho. Pořád dostáváš pětiprocentní buff, na ty, když máš nějaký ten potion za play. A už to nadále nebuffuje elixíry. Což je docela důležitý. Konzumování potionu nebo biskytu ti dává 50% životu a many, jako toho restoru, který máš dostat, okamžitě, ale dává ti cooldown na to, abys to mohl použít znova, dokud ten efekt neskončí. Pokud to správně chápu, tak to víceméně znamená, že ty, když máš tuhle tu runu a zapneš potion, tak ti to instantně healne, za polovinu toho potionu a druhá polovina teprve dotiká. Chápu to správně? Protože já si myslím, že ano. A nejsem si jistý, kolik přesně dává normálně potion. Zkusíme se podívat. Můžeme si spočítat, za kolik to bude. Dváje. Co to je? Mě to otevřelo nějaký hentai tady. Kolik dává health potion? Tak například health potion tě doplní 150 životů. To znamená, že když zmáčkneš potík s touhletou runou, tak dostaneš heal za 75 okamžitě. A zbylých 75 ještě dostaneš. Velmi zajímavé. Jsem zvědavý, jestli tahleta runa bude dobrou volbou, ale zatím mi to připadá jako hrozně silná varianta. Ale víceméně, co oni chtějí udělat, je totiž donutit hráče hrát Time Warp Tonic. Nebo respektive hrát tu utility stranu stromu jako sekundární, tak aby všichni nešli pro ten Sorcery strom, že jo? Kde máš Gathering Storm a tak dále na midline. Já si ale myslím, že tahle runa teďka bude hrozně dobrá i pro spoustu marksmenů a tak dále. No uvidíme. Je to heal za 75 a nemůžeš ty poušny naházet na sebe. Budeš muset počkat. To znamená, že když to trvá, ty dostaneš za 15 vteřin 150 životů. Tak když to použiješ, dostaneš 75 životů hned, ale 7,5 vteřiny nebudeš moc použít další poušen. Teoreticky ale můžeš u sebe mít 3 poušny a každých 7,5 vteřiny si healnout za 75. Což je ale docela drahá sranda, co si budem. Protože jeden poušen pořád stojí nějaký kačky. Respektive páďo. A tím pádem si musíš dávat pozor, kdy to vyhážeš a kdy ne. 15 vteřin zůstane? Já myslím, že... Já to pochopil tak, že 75 instant a 150 tiká. Ne, já myslím, že to katne, že to sebere polovinu. To bylo hrozně OP. To bylo hrozně OP, kdyby ti to... I see. Máte pravdu. Tohle jsem si nedočetl už. Omlouvám se. Ono ti to pak ten potion hrozně zpomalí. Tak to je zajímavé. Tak v tom případě to nebude tak broken. Já jsem si nedočetl tady tenhle ten dodatek. To znamená, že 15 vteřin to tam na tobě bude tykat. No, to z toho dělá... To z toho dělá přinejmenším dost zajímavou runu, která určitě bude mít nějaký využití a v early game ti může fakt hodně zatopit. Fakt hodně zatopit. Pokud budeš mít Time Warp Tonic,
a použiješ v all-inu třeba na levelu 1 nebo na levelu 2 správně ten potion, tak ti to může vyhrát lenku. Ale zároveň ta value toho úplně zmizí v pozdějších fázích. To bude čistě early laning runa. Čistě. Dobrý. To by bylo ono. Pak jsou tady naházený nějaký další věci.